Tohle je Surfline, moje nejoblíbenější slacklina. Řadíme ji do kategorie Trigline díky úpletu, který je ještě jemnější než Jibline, má mnohem větší dynamiku. K tomu dostanete tuhle tu Big Ráčnu, díky který i těch 30 metrů jste schopni naprosto v pohodě natáhnout. Rád ji používám i jako longlineu, co znamená v té plné dílce. Krásně se po ní chodí, je poddajná a baví mě jí barva. Takže tuhle rozhodně doporučuju.